tady vítám vás u dalšího dílu a já jsem s Pavlem venku. Jo, jo, jsem jo, tady. Jsem tady společně s Pavlem. Čau, Pavle. Pavle, podíš mi kameru. Můžu mít ty blbý rukavice? Nemůžeš. Pavle. Nemůžeš. Jo, tak to. Já si to tak hodím a spadne mi to na kokos. Že? Půjdeme na začátku. No, díky, že mi to spadne. Ten kluk se diví, tam ten. A teď to bude Roška, ne? Čau, Roška. Hej! Hej, skočíme do něčeho. Andra. Co děláš, já to nejdu, mami. Skočíme někam? Ne. Tak se nezlobno. Pavlíku. Ty se zabíjet. Ty vole. Tamhle vzadu nám odchází Pavlík. To čumíš? Pojď, ne. Pavle. Tepaku. Proč s náma nejde? Jdem za ním, no. Já ho nechápu. Pozně on řekl, že to řekne mám. Ne, ale je jedna taková věc. On nemá telefon. Tepaku. Nevím, jestli mě slyšíte, jako jo. Ale asi vám. Tomáš, si pozdravuju tě ještě jednou, jo. S Pavlem má. Pavel má. Já si ji nedám do popisku. Pavlov kanál. Pavel má kanál. Pája z Teres. Ale nemá Instagram, ani Twitter, já mám Instagram. To poslím. Pavle, nezlob se. A co jsem ti udělal? Co? Tak promiň, a co mám udělat? Co mám říct tvojí mamě? A proč neřekneš ty? Pavle, dolů nepůjdem. To jsi si zbláznil. Tak já taky